takže halejte, nic vám je to. Ale že je to krása? Je. To je veliká zahrada. Tady to bude překrásná zahradička. Na domácích zahrádkách přezimuje a vydrží i 10-stupňové mrazy pórek. Pod sněhem perfektně přezimuje i petrželka, která také vydrží 10-stupňové mrazy. Větší. Tuhle zeleninu miluju. Nemusí se v žádných prostorách skladovat. Na domácích zahrádkách se dá touhle dobou v únoru a začátkem března ještě najít krásný špenát. Růžičková kapusta. Ta se může chodit sklízet celou zimu.
krásná bramora, ne? A to je půlka listopadu. Oni dokážou přezimovat. Takže se dají sklízet i na jaře, když jsou zapomenutí zemi.